Hele, tahle trojkombinace funguje už roky. Dala je spousta hollywoodských hvězd a ještě nikdo netoval. Jasně, můžeš se i zastřelit, oběsit, otrávit, skočit pod auto, pod vlak, pod kamion, z televizní věže, z mostu, z 12. strčit prsty do zásuvky, pustit si plyn, uchlastat se k smrti, ale bacha. Vždycky se ti může stát, že to posereš a prostě to přežiješ. Dolámaná, popálená, ochrnutá a hlavně hnusná na celý zbytek života. Jako ty seš kráva. Já bych potřebovala nějak s jistotou vědět, co je po smrti. A proč to řešíš? Teď je teď a potom je nic. Make-up smrti navždycky. Jinak tobě nic není, že jo? Takže jak nám neřekneš, co ti je, tak my se s tebou nebavíme. Páč, my jsme tři kámošky, tak aby jsme nebyli jenom dvě.